úvodní část byla hodně opatrná, oba týmy čekali na chybu soupeře. Petr Barinka, který se probíjel přes slavistickou obranu. Nádherně využil Petr Barinka své rychlosti. Zbavil se jednoho protihráče ve středním pásmu a potom udělal krásnou kličku Tomáši Žižkovi na modré čáře. A tomu nezbylo vlastně, než se mu vrhnout pod nohy, protože byl, podívejte se, na cestě zpátky. Jenom ho zkosil. V té otočce, jak už byl Tomáš Žižka na odchodu k mantinelu, tak při tom natažení se podrazil.